Zlobři mají vrstvy! Jednoduchá matematika! Čau, zdraví vás Vito u ďalšieho pokračovania, tentokrát 7. z našeho let's playa na hru Mafia Definitive Edition. Ty smrdi tady ešte klidne môžu bejt. Ja to jo. Vy zajdete za Biffem a vykopejte. Šťastnej lov. Díky. Tak fajn, zajde za Vinným a sejdeme sa v čínskej čtvrti. Jasný. Rozmlátime im držky. Kam se v tomhle městě poděl respekt Franku? Chlapy na ulici si dovolují na sáru. Corleone vynáší čím dál míň. Morello nám dělá do kšeftu s pálenkou, kdykoliv se jenom na chvíli otočím. Kde to všechno skončí? Všechno máme v rukách. V rukách to budeme mít, až se ti Grázlové zakousnou do obrubníku. No, Salerio už je naštvaný. A my už máme oblek. Čekaj, ja som sa ešte zaj zaludím. Co je toho? Wow. Tu som ešte aj nebol. Či kuchyň nejaká. OK. Za Luigi. Tuhle nic nekecají. Sara? Sara už má tichou domácnost, ty vole. Kdybych byl o něco mladší, už by pluli po proudu s podříznutým hrdlem, jako žrádlo pro ryby. Neboj, my už je naučíme respektu. S tebou se toho nebojím, ale Sáře o tom neříkej, tohle se jí netýká. Teď už ne. Sára už poslouchá tam. Budeš chtít něco k jídlu, Tome? Ne. Mám nějakou práci pro Dona za městem. Počkám, až se vrátíš. Aha. Jsem myslel, že máme tichou domácnost. OK. A to my už jsme jakože spolu, hej. Dobré. Wow. Mám pro tebe káru, Tome. Jo, a kde jsi? Je kompletně. Ale kde jsi, ty vole? Jo, tady jsi, ty vole. Kompletně chystaná, ale já bych se ještě pozoril tu rozvoj. Tej. No, tady býváš. Ralf a jeho máma. A Elišku tu mám. Výborné. Takže nakonec sme zistili, lebo v originálnej Mafie sme nikdy nevedeli, kde býva Ralf. A teraz sme zistili, že tuto býva v garáži. U Salerio. A však dobre býva rovno v robote, čo? Čo mu chýba? OK. A túto karu si môžem zobrať? Môže bolo to nechcel. Díky. Vinnýho. Hej, jde si pro nějaký bouchačky? Ne, už něco mám. S Paulím jedeme skrotit nějaký grázly, co nám lezou na území. Nechci to vytahovat. Chcát před vlastním prahem. Takže jenom něco, čím jim rozbijeme držky.
sam byl prohrábnout skládek nějakýho chlapa. Prej podepsaný samotným Babem Rootem. Leda hovno, ale držky rozbijou. Ti grázlové nestihnou ani ceknout. To rozhodně. Díky, Vinny. Nevím, proč mi tam dával tři pálky. Keď, ako by povedala Sára. Můžeš zaklepat? Mám jenom dvě ruce. Jestli ty pálky moc nezamažete, můžeme si někdy venku zahrát. Jo, zahrajeme. Ukázat těm grázlům, že nám tahle čtvrť patří. Střeláme jim pár kostí, Tome. Tohle je lepší. No. Tomto jsem dal len na onu. Toto jsem dal len na... Na zem jsem hodil. OK, OK, OK. Jdeme. Tak jdeme do tej kary, čo nám nachystal Ralph. Vyzerá celkom v pohodě, nevyzerá jak ty. A zas to rádio. Srdce. Setkej se s Paulím v čínské čtvrti, tak jdeme tam. Aj tak ty vole, auto prineseme úplně druhé. Nevadí. Tak jdeme za Biftekom. Ty vole. Jsem myslel, že ten taxík jde rovno, ty vole, on tak odbače, nějak divně. Ne, prosím. A zase samý taxík. Tak, jsme pomalu v čínské čtvrtí. Není to toliko jazdenia. Aspoň sa mi tak zdá, no. Jak v originále, aj keď... Proč by zmizel do téhle díry, nikdy nepochopil. Nebo bejt je zamilovaný. Ale hovno, nakazil se žlutou zimnicí, jak jsme tenkrát vybrali to šangajský péčko. Podle mě je fajn. Tome, jak jde voženskou, tvrdne ti péro a měkne mozek. Jeď se na tom bude. No, že by uchylka na číňanky, to ne, ne. Nazdar, ty tlustej bastarde, jak se vede? Čvrt mal, lůčín, ty tán o dej čín, že nejsem čem svojeho ke čín bajte čulej. Krasavice, rád tě vidím. Pošli pryč, bife. Máme práci. Běž nahoru, prosím. Mů jong je fejtaj. Takže, o co jde? Potřebujeme informaci. Pár šašků nám dělá trable. Zkoušeli něco na Luigiho dceru. Grázlů je kolem spousta. Máte ještě něco? Jeden z nich je chytrák, Billy. Má za kámoši upjatýho blbečka a tupou plešku. Jo, tak ty znám. Vyvakujou ve starý čerpací stanici o jeden blok dál. Čas od času otočej nějaký zboží. Druhořady kšefty. Proto jsem věděl, že musíme za tebou, Biffe. Druhořady, to je tvoje. Vylezte zadem přes ulici. Určitě je tam najdete. Díky. Zas někdy. Hele, Pauli. Co ty prachy? Prýdek, jenom čekám na cápka, co to má dovést. Bude to příští týden, jen vydrž. Můžu ti zavřít? Nemůžu ti zavřít? No tak nic. No co tam šlo? Ty máš s Biffem nějaký kšefty? Jeden známej sem vozí obleky. Takový fajnový, mexický. Ty táš obleky z Mexika? Ne, blbče, ty jsou otočený ze skládku v centru. Ale ten krejčí je z Mexika. Aspoň původně, teď žije v Holbrooku. A ví o tom Don? Holbrooku? To byl Hoboken. A dostane podíl, ale nech si to pro sebe. Nic jsem neslyšel. Poznáš ty grázly, až je uvidíš? Jo. Ale i kdyby ne,
Stačí prostě najít v čínský čtvrtí chlapy, co vypadají jako my. Rasista. Tamhle je to. Provedeme to takhle. Já tam vlezu a začnu je mlátit. Mm-hmm. Ty to samý. Žádný střílení. Tohle si určitě vymýšlel dlouho. Ne, ten plán používám často. Myslím, že to musíme vzít bokem. Ty to velmi často bereš bokem. A my si Fairplay si to bral bokem. Tak, jdeme na to. Kop. Měla tu nejkrásnější prdelku, co jsem kdy viděl. Hej, hej. Billy, to je ten šmejc noci. Padáme. Naběhněte na něj. Palejte se. Pam, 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 pam. Pauli, klidně, že chytíš infarkt. Tak, máš to. Díky, že jsi počkal. Jo? Tak po. Au, au. A teď já. Bam. Tak tohle muselo bolet. Dobré, já utíkám. Sever, ty na jich. Já půjdu nahoru, ty tamhle tu. Jo, tak dobře. A jdeme. Jo, konec. Výbušné barely jak hovado. Ty vole. Netflix prdeli. A tenhle? Jo? Dobre. Jdeme. Hurá! Tyjo, ten spálený, tyjo. Výborně. Dobre. Musím nemožem jít dole. Počkaj. Au. Tak, pojď. Dobre. Oj. Počkej, tu mám 3 náboje? To ne. Pauli. Zavolali si další lidi. A to je Pauli. Ne, schovej se Tome. To nevidím. Jo.
No tady. Dobré. To je vše? Ty hojzle. No bolí. Tak pojď. Johnny, tady! Do hojzlu! Musíme k autu, Tome! Zmizí! Nesmíme je ztratit. Jo. Nestratíme je. Jdu si dobít! Dobíj si kredit klidně. Ty vole, proč jsi zobral také velké auto? Vole, a ještě ty vole, to jde pomalý jak tank. Dávej pozor, Tome! Silnice jako jo. Řeka. Neboj, mám to pod kontrolou. Jasně, mám. Vždycky je to pomalý jak hovado. Ty vole, já jsem to chtěl úplně s krátkou si zobrať. Dobré, seru na to. Jeď, jeď, jeď. Už jsi viděl, že by se někdo pochcál strachy takhle rychle? Když se dobře podíváš, uvidíš, jak jim ty chcánky tečou z káry. Vidím. A jdu ty vole úzkými uličkami a ty jsi zobral to největší auto, Pauli. Ty máš geniální nápady. Ještě budou litovat, že se na Sáru vůbec podívali. No. Budu litovat, však za chvíli. Za chvíli máme. Už to nepojdeme s krátkami. Snad si nemyslej, že nám ujedou. Asi tě ještě neviděli za volantem. No ty vole. Měj to nič moc v této mafii. To nejsem, já to není člověk. Ty vole, však pozri na to, že kdo se s tímto auto se nedá ani točit, ty vole. Zrovna to vyhodím. Ten pitomej šmejc si to zařídil sám. No tak tohle myslím už nerozchoděj. Oddělej ho, Tome. Ne, ne, počkej. Prosím. Já nechci umřít. Kurva, Tome. Těch bestií ti nemůže být líto. Taková svině tě oddělá, když jí dá šanci. Musíš to zmáčknout. Jsem na suchu. Ale tenhle to má za sebou. Pane Bože, Tome. Už se prober. Co pak si nepamatuješ, co chtěli provést Sáře? Jo. Jen jsme... Hele, radši vezmem roha, než se to ukážou chlupaty. Tak a máme kapitolu dokončenou, já se s vámi uvidím u partu 8 asi. Což bude asi kněz, takže do té doby papík. To je konec! Yeah.